Zažijte staročeské dožínky v malebné atmosféře selského baroka. Vraťte se s námi do časů, kdy zdejší hospodáři slavili bohatou úrodu. Zveme vás do Plástovic na Zbudovský Blata, kde pořádáme staročeské dožínky, bude předávání dožínkového věnce a spousta lidových tradic. Uvidíte krojovaný průvod obcí se zemědělskou technikou, dožínkový obřad v podání blaťáckého souboru Ševětín a posvěcení dožínkového věnce. Nebude chybět ani ukázka historických postupů zpracování obilí, dožínková taneční zábava při dechovce a večer roková zábava. Přijeďte na staročeské dožínky na Blatech do Plástovic.